co je? Máte ze mě strach? Tati, vypadáš jako z Marzu. Sluší ti to báječně. Líp, než když jsi byl četař. Jak se cítíš? No, co ti mám povídat? Cítím se jiný. Silnější a větší. I hlas se mi změnil. Je zvučnější. A potom hlavně to sebevědomí. Ty, projdi se. Ukaž se mi. Au, co je to? Co tu děláš, bruslíš? Polínky jsou tvrdý a nebo hejbaj se, no. Otelo, co je to stanče, co oblížíš si? Sakra, to je tou helmou, je hrozně těžká. Budu si muset říkat, projít si trošku sem a tam a uvolnit tělo. Musíš mi něco udělat, to znáš, pana lékara? Toho uhlíře? Ano. Pojď mě namasírovat. Trpče mi život 20 let, napaš mu pokutu aspoň 20 tisíc. Ale tatínku to přece nejde, já jich mám tady v žaludku taky několik, ne? Ale mějte rozum a takhle nemluvte. Mám uniformu a mám autoritu, ale nesmím se lidem mstít. A potom, jako vy máte svý nepřátelé, já mám svoje a ty mají přednost. Kolik je? Poledne. Tak jsem se ustrojila, mám ještě hodinu čas. Chceš si něco sníst? Kde pak jíst, nesmím jít žaludek plnej. Ty rozčilenej, viď. Počkej, uvařím ti šálek hedvá. Já rozčilenej. Napije se pořádně vína. No to je přece řeč. Musí ho vypít do hospody. Proč do hospody? Jestli se ti troufnou posmívat. Prýma nápad, pojď tam se mnou, pojď. Proč mě držíš? Mám strach, že upadneš. Proč bych padal? Musím si přece zvykat chodit sám. Jen pojď, já neupadnu.